Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo u dalšího dílu z hry Minecraft s modem Hexit. Já hned na začátku řeknu, že jsem tady trošku tentokrát udělal nějakou prácičku. A hned to ukážu, potom teda já jsem chtěl tady dělat hodně nějaké výroby, ale říkal jsem si, že tu možná jenom zkusíme, jestli to půjde, jestli to mám dobře namyšlený, protože moc jsem na to nekoukal, jenom jsem opravdu vymýšlel a pokud je to tak, tak si myslím, že určitě budeme pokračovat dál. Pak tady máme nějaký resty z minula, tady udělat si tady ten, tady tohle zasadit netherwardy. Ještě něco chci ukázat, co jsem objevil, takže uvidíme všechno, tak to je. Tady, když se podíváte dolů, nevím ještě, jestli to bude úplně takhle hluboko, ale tady si asi udělám nějaký takový větší sklad, pravděpodobně. Uvidíme, jak to bude vypadat, jak to bude potom všechno probíhat tady, to kopání, ale měl bych tam s tím nějak takhle pokročit. Co je tohle? Já jsem zjišťoval, že vlastně tady jsou takovýhle různý bloky, vidíte to? A já, když ten blok mám takhle třeba tady takovýhle blok, kterýkoliv, já to ukážu tady, ať si to tam nekazím, tak já když si vlastně tady tou tyčkou, tady tou jakoukoliv, musí to být prostě ten čísel, nebo čísil, a podržím to a takhle se změní, vidíte? Podržím znovu a změní se úplně na jinou. A pak se změní takhle. A pak už to nejde. A takhle já si můžu poměnit docela hodně hodně různých těch kostek, jo, těch jednotlivých můžu, každá má prostě různé tvary, které tady jsou, já nevím. Tady určitě si najdete v receptech, jaký jsou možnosti, já když vyběhnu ven, tak tady vidíte prostě, že jsou to ty čtverečky, tady jsou takovýhle, takový se dají udělat, jo? Že je toho fakt strašně moc. A teď hnedka vidíte, co jsem tady dělal dál. Je tady automatická taková pec, že bych to musel dávat po jednom, tak jsem si říkal, že to tady využiju, tady ten prostor, a udělal jsem tu teda automatiku, kde sem hodím, co chci pec, semka uhlí, a tady mě vypeče, co, vypadne, co jsem upekl. Takže takovou pekárnu máme tady. A tady se podívejte nahoře nad náma, co to tady je nebo není. Je to opravdu přesně ono. Mám to celé teďka už zasklené nebo zakryté. A ještě to není úplně hotové, tam zbývá ještě kousek, ale bude to zase o trošičku něco lepšího, protože tady bude moct dát pryč ten sníh a začít tady dál něco budovat, aby to zase bylo trošičku lepší, hezčí, však uvidíme. Tak zase tady spadlo nějaký pírko, tak ho vyhodíme. Tu knížku mám u sebe. Co tu máme dál v té bedince? Tak, to jsme tam schovali. Já si vezmu k sobě tady ty netherwardy, ale ještě si teda vyrobíme toto. Tak, kde máme tady nějaký crafting table? Tak, to by měl být ten kanistr. Teď si uděláme to jablíčko, aby bylo takový to modrý. To je ono. A teď už by to mělo takhle nějak vypadat. A to si myslím, že bych měl mít na sobě zde. Tak. A buď mě to bude healovat teda. Jo, vidíte, jak mě to tam přibylo takový ty sedíčka, takže mě to bude něco přidávat. Tak uvidíme, super. O to lepší, že bychom snad mohli mít pernam. Tak to já zase schovám tady to jedno. Já klidně nechám teda tady. Už si tady v tom děláme zase bordílek, ale nevadí. Knihu zatím vyhodím zde a zkusím teda teďka, já jsem tady už zkoušel trošku péct, je noc, tak snad nás to tady nějak moc neovlivní. A tady si vlastně takhle kliknu
A teď si tam můžu dát tady tohle, ať mě to tam rozstaví. Jo, to valí rychle, když to jednou vlastně si udělám tady tu placku nějakou, tak ji zpátky můžu vložit. Vidíte, že se mi to tam krásně začne tavit. Tak, hop, hotovo, máme to tam. A já teďka bych potřeboval vlastně udělat nějaký ten vzor. Tak já jsem si udělal tady dřevěný takový, já doufám, že je to on. Tak ho tady položím a teď vlastně kliknu sem, to mi nateče semka a tady by se udělal vlastně celý blok, který by tady mohl být. A já kliknu ještě sem a měla by se mi udělat forma. A teď, když tu formu tam dám, tak vlastně potom budu moct vylít ze železa to, co budu chtít. Já to tady nechám, pak to zpracuju, teďka to uklidím, tady si budu muset udělat někde bedničku nějakou, do které to budu dávat, aby to přesně dělalo to, co budeme potřebovat. Jo, jako plány teďka tady mám takový docela velký, co všechno bych chtěl udělat, kam bych s tím chtěl až jít, ale momentálně musím pomalinku. Tak, tamto místnostku jsme si ukázali. Tady si myslím, že jinak nic nového zatím asi není. To jsme si ukázali, tohle jsme si vyzkoušeli, že to funguje. Tak sklidíme. Zatím žádnej jiný zlatý nepadl. Samozřejmě to nesvádí. No. To je sranda, že máme štěstí zrovna v přímém přenosu. To je paráda, jako z toho mám fakt radost, že se to podařilo. Máme druhý zlatý ten golden, víte co? Krmení pro naše čukoba. A z toho mám teda radost, protože můžeme se pokusit rozmnožit čokoby, udělat to, tu další barvu. Tak já to sem zase vrátím. Tak mám už 10 tady těchhle, takže můžeme rozmnožovat v klidu. Tady schováme semínka. Tohle taky 6 si se mi nechám. Vezmu si ten zlatý. Výborně, máme dva. Tak, ale já si půjčím i tu knížku tady. Zase, opět. Je lepší si to podívat, jak to tam je. Kde jsou ty? Takže potřebujeme tu bílou a potřebujeme teda zelenou a modrou spárovat. Výborně. Tak to jdem zkusit. Je noc, já myslím, že by se nám to mohlo podařit. Ještě sem dám prvně tady tyhle. A tady si tebe si odpravíme, tak jo, ještě jsem zjistil jednu věc, mám pírko, dívejte se, kliknu pírkem, objeví se srdíčka a už půjde za mnou, ho, ho, ho. Takže je úplně to stejné, co je s tou knížkou a kliknu znova, pískne na mě a už zůstává stát, takže tak jako knížkou měním, tam si můžu vybrat, co chci změnit, tak můžu dát follow právě i tím pírkem. Tak, máme tady, jak vidíte, už nějaký zelený a modrý, tak ty jsi samička, je to tak? Tak pojďte. Dostaneme tady zlatou, no už jsou připravený. Hop, jedna, druhá, šup. A teď? Wow, máme, super, máme bílou. Výborně, z toho mám radost, děkuji, děkuji, děkuji. Tak, daří se nám rozmnožovat čokoby. A to je fakt parádní věc. Tak co mám u sebe? Jo, ještě tady ty nedrty, jo, ty jsem chtěl sem. A já teda budu říkat, co se mi přihodilo. Přihodilo se mi to, že jsem jezdil pro písek kvůli těm sklům. Já vám to ukážu pak, já za chviličku vám to ukážu. A jezdil jsem pro písek, nic tady nestraší naštěstí. A narazil jsem tam na dvě věci, na které se budeme určitě podívat. Tak, tady jsem si udělal takový záhonek.
na ty nethervardy, protože budeme chtít udělat dost těch okouzlených listků a tak se nám budou hodit. Pak tu mám ještě jeden záhonek, který si teďka připravuju, ale ten vám ukážu až v trošku v jiném díle. A co bysme, jo, mohli bysme ještě, kolik máme, 10 minutek už natočených, a mně se zdá, že jsem ještě nic neudělal. Takže musíme rychle, rychle zrychlit, hodit to sem zase, máme tam místo? Máme, paráda. Tyhle si vezmu ty čtyři sebou, kdybychom ho zase zranili. Kytičky, tady tyto. Já je nechám u sebe, já je na něco potřebuju, ale nechám to tady, to vám ukazovat zatím nebudu. Bla, krumpáč máme, co já tam chci dělat? Jo, luk máme, my se tam totiž půjdeme někam podívat. Ale ještě předtím já se teda vyspím prvně. Pojedeme modrým čukubem. No, bychom mohli vzít zelenýho, udělat si. Tak se vyspíme, uděláme si sedlo a vezmeme zelenýho na projížďku. Čup, spinkáme, výborně. Zkusíme zelenýho na projížďku, potřebujeme teda sedlo. Tak pojď, já tě odvezu taky sem, ať mi tady pěkně čekáte. No výborně, ty jsi taky hodnej, ať mi tady nezavazíte, já pak do vás občas drbnu. A to se mi nelíbí, takže šup. Teď potřebujeme čokobo sedlo. Sad. Čokobo sedlo. Kůže, string, peříčko. Peříčko mám. String mám. Kůži mám. Ale těch stringů tam bylo víc, že jo, určitě. Dva, no, tak. Raz, dva. Šup. Šup. Hop, máme sedlo. A asi mu prozatím nebudeme... To na mě někdy štve. Prozatím asi nebudeme tomu zelenému dělat bedinky. To si myslím, že až časem. Tak, já mám samečka a tohle samečka si osedáme. Hop, pojď. Jo, ty ještě nejseš ochočenej. Tak pojď, já si tě úplně musím ochočit, že? No, na poprvé, no výborně. Hop. Tak, kde je ten bílej? On ještě malinkatej. No, pojď. Hop, no, ty dokážeš přeskočit. Tak kamaráde, počkáš na mě tady, jo? Jo, výborně, čeká. Já tady vyběhnu ještě tady tou věžičku, abyste viděli, jak tu mám ty cestičky už všechny udělané. Tak trošku jsem to tam i osvětloval nahoře, aby se mi tady nerodily potvůrky. Ale chtěl jsem vám jednu věc ukázat. Ono to teď bude zasněžený, takže to nebude tak vidět. Ale zjistil jsem zajímavou věc a možná je to tady odsud zrovna. Tak, tam. A dívejte se, hop. Au, tak jsem si zlomil nohy, protože je to zasněžený. Tak znova. 14 minut, tak ještě tady chviličku vydrž, kamaráde. No, musím utíkat tady, pospíchat rychle, než mi to tam zasněží náhodou, kdyby začalo sněžit. No a co to vlastně je? To jsou takový ty stromy z toho Slime ostrova. A asi je pak budu pěstovat, protože by bylo dobré to tady třeba kolem celého dát, a když budu potřebovat utéct, tak dívejte se. Tu, či, tu. Není to super. Taková trampolína z toho. To je takový ten strom, mám ho zasazený tady dole. Co jsme našli na tom ostrově lítajícím, vlastně, kde byly takový samiti slajmové. Takže paráda, parádní věc. Tak, a teď vám teda ukážu ty věci, na které jsem narazil. Já doufám, že jsem tady zvládl udělat všechno, co jsem chtěl. Ještě jsem si teda neudělal takovou tu katanu. Ten meč, suprovej. Tak, a co tady ty ptáčku umíš? Umíš chodit po vodě? Neumíš. Umíš lítat? Taky neumíš lítat.
Já jsem si mohl přečíst, co vlastně umí, že jo? Tak jsi rychlej, to je dobrý. Tak, dole už vidíte ten červený bod. To je jeden z těch bodů, ke kterému jdeme. Tam chci jenom nakouknout, podívat se, co je to. Zač. A budu teda mluvit už teďka o tom, co se mi přihodilo. Byl jsem v nedru kvůli něčemu a tam jsem najednou a prásk a bouchl vedle mě Creeper. Ale ne tak ledajaký, ale byl to, já nevím, jestli jsme ho tam potkali spolu, ale to byl TNT Creeper, nebo tak nějak se jmenoval. Prostě řacha jako blázen, se super lekl. No a tak jsem šel potom tady večer, takhle jsem nějak lítal, tady běhal a říkal jsem si, třeba něco zajímavého najdu, padla hvězda, sebral jsem hvězdu, paráda. No a pak jsem došel k místu, kde padl meteorit a tam byli takový ti creepři z vesmíru. Tak teďka jsem si říkal, že budeme muset jeden díl věnovat jenom večer zase a běhat po mapě, kam spadnou. A jestli třeba potkáme i ty kočky nebo tady ty creepry spolu přímo, když budu natáčet. No a pak jsem šel studma, vlastně tady pro ten písek jsem chodil a takhle jsem šel a najednou vidím tady, o, co to je? A napsalo mi to dole, že byl vlastně otevřen portál. Tak tady vidíte, že padla hvězda. Tak, tady počkej, kamaráde. Nikam nechoď. A otevřel se portál, tak jsem si říkal, že kdo ví, kam ten portál vede, tak proč to neskusit a nejít se tam podívat, že jo? Tak udělám si tady nějaký schody, aspoň z hlíny. To by mohlo stačit, ne? A když tam nic nebude, tak prostě se na to vyprneme a půjdeme dál. A není důvod se nějak stresovat, že jo? Ale chtěl jsem se tam jít prostě podívat. Tady, o, glowstony, ty bychom mohli klidně vymlátit. Jako vypadá to pěkně. Ale kde se teda objevíme? Chvíle napětí. Já jsem se tam chtěl jít podívat, protože mám v plánu v brzké době se vydat už do Endu. Aby jsme se podívali, protože bylo mi doporučeno, že bych se tam měl jít kouknout. Op. Tak, vylezu tady na stejném místě. Aha. Tak nic, no. Teď mě to prdne. Tam na základnou budu to celý poběžím pěšky. No, nedá se nic dělat. Protože vám chci ukázat ještě jednu věc a zrovna zelenýho si tam nechci nechat. Takže poběžíme ještě jeden kousek. A jsem tady mohl sklidit dřevo, to budu taky potřebovat, že jo, hodně dřeva. Tak teďka tak jsem teda takhle trošku budoval, ještě něco dělám teda tam nahoře, ale to je zatím takový tajný projekt. A určitě, jak uvidíte, takže nemusíte se bát. Co dál? Dál teda budeme zkoušet nějaké věci, vyrábět takový nějaký ty zbraně nebo ty věci, které my pištolku sebe nemám náhodou. Škoda. Třeba by přiběhl. Nemáme. Já budu utíkat, jestli to půjde. Nemáme ještě úplně všechno hotové, co jsme si chtěli tak nějak dali říct. Taky bychom mohli zase kouknout sem, že jo? To by bylo taky zajímavé, protože bychom se mohli dostat i na jiné místa. Našel jsem tady, jak jsem tak běhal, tak jsem tady ještě objevil pár takových zajímavých věcí. Já jsem to neskoumal. Říkal jsem si, když budeme pak běhat spolu některý večírek, nebo večírek, večer, tak bychom mohli nějaké takovéhle věci najít, jo? Takže určitě se k tomu dostaneme. Určitě budeme mít prostor k tomu podívat se na to, co nám vlastně tady dál tento svět nabízí. Oho, tam byl spawner ještě a už jsem někoho probral. A já tam nejdu. Tak, je jich tady hodně, to víme, to známe, takže nemusíme si z toho
teďka nic dělat a my budeme utíkat tady dolů. Už jsme blízko, nasedneme a pojedeme ještě o kousíček dál. Tam vám chci ukázat ještě jednu věc. A taky bych tam potom možná zkusil použít ten meč, protože jsou tam různý nový zvířata, který já, asi jsme je viděli už někdy na začátku, ale nevěděl jsem, že je to i tímhle směrem. Takže pojď. Jsme tu blízko. Čokobo. Nasedneme a zase to bude trošku fofra, trošku jiná jízda než tady tohle. To bude jenom takhle, hop, hop, hop. Tak najme se u toho. Pěkně meč do ruky. Ať se děje, co se děje, nesmíme to. Nebo nesmíme se vzdát, že? Oh, kytička modrá, ten jsem si vůbec nevšiml tady. Jo, vidíte, že jsem fakt tady jenom přišel a odešel, šel, říkal jsem si, že tady to projedeme spolu, vůbec jsem tady nehledal nic. Tam je jeskyníka. A kde je můj čokobo? Tam je, ček, au. Jsem si teďka vyvrtl kotníku. Čeká na mě. Tady nic jiného není. Tady jsem si vykopal, oni byli takový ty červený, takže jsem si vykopal takový ty zvláštní kameny. Tak a poběžíme dál a já se musím mrknout ale na mapku. Jo, a my jsme až semka dolů poběžíme. Tady jsem běžel, tady nějaká vesnička, ale taková prázdná. A jinak jsem vlastně tady toho moc zatím moc nenašel, protože jsem si říkal, že to pak takhle zase tady prolezem. I bych se šel podívat sem, natěžit trošku tady toho materiálu někdy s vámi, jo, aby jsme se dostali dál. Oh, tady jsem nebyl, tady jsou pyramidy. Velký. Tak tam půjdeme určitě taky, protože tady, tam kam jdem teďka, tady je jenom malinkatá, ale jdeme se na ní podívat. Krokodýl. No. Pojď. Jak vyskočíš nahoru? Aha, tak pták a neumí zbrzdit skok z výšky. To je divný. Já jsem se mu pojel, když jsem byl kouknout jako doma, co vlastně umí. Tak teď jsme v té vesničce. Mrkve jsou tady, brambory, všechno tu máme. Ale vesničany jsem neviděl, ale nepotřebuju hledat, že jo? Tak. No pojď, pojď, musíme tady nějak prolézt. No, výborně, tak tady neprolezem. Tudy? Jejda, tady ty lesy, to mě teda... Už? Ještě nás tady něco zabije, ty jo. Tak. Tak to byl asi teďka trošku lak. Ale už jsme se z toho dostali. Co tak krásně svítí. To je ta kytička hezká. A jsme na poušti. Doufám, že to je ta správná, jo. A já teďka, když už jsme tady... Oh, creeper, ne, ne, ne. Tak vidíte, já tady budu takhle... Tady jsou ti nebudou útočit. Au, au, au. Pak jsou tady nosorožci. Creepři, všude jsou tady creepři. A pštrosy jsou tady, tady je ta malá pyramida. Tak jsem si říkal, že na ně mrknem. A jsou tady pštrosy. Já nevím, jestli jdou ochočit, jestli jde na nich jezdit nebo něco, ale jsou úžasní úplně a určitě potom se chci na ně nějak podívat. Tady je takový nějaký sloup, vůbec nevím na co. A tím, jak to není celý objevený ještě, hlavně umři ty.
Chtěl jsem do něho bouchnout, jestli něco nevypadne. Kaktus tady roste takhle. To je trošku jiný kaktus, to vypadá. Další nosorožec. Tak. Au. Hlavně musíme čekat, jestli nespadne. A není tady někde creeper kolem nás, protože to je lák jako blázen. Nechci umřít hlavně. Ne, ne, ne. Já se můžu hejbat, ale vlastně... Aha, čokobo už mu ubývá. Šup, šup, šup. Tak. Tam něco je na té mapě, vidíte to, modrý? Jestli je to hrad nebo něco jiného. Já nevím, asi budeme muset počkat do rána. Co to je? To byla mumie. Tak nás napadla mumie. Nevidím tady nic, mrknu ještě takhle na velkou. Jestli tady v okolí, jo, jsme se běhli dost daleko. To vypadá zajímavě, to bude zase nějaký hrádeček. Tak jestli to zase někde v okolí nepadl nějaký meteorit. Ale zatím nic, žádná hvězda nepadá. Tak, nahoře je lítající ostrov. Tak je to z nějaký barák. O, zombík, pryč. Asi budeme mít zase lagy. No jasný. O, kostlivci, ne, ne, ne. Tak já musím takhle mizet, protože bohužel... je to tady nepříjemný v tom, že... O, už! Tady je! Neviděl jsem upadat, ale máme... Máme ju! Hop! Super, hop! Mumie tady pobíhá. Tak, máme ju. Super, máme hvězdu. Já se s proměnutím musím napít. To zrovna za náma byl creeper, no to... Není možné. Tak, jdeme se pojat. Tak, já myslím, že se tady asi odpojím teďka. Ukončím to, protože to je úžasný tady. Našli jsme si letní sídlo. Akorát ho musíme dobít. Takže tohle je náš úkol pro příští díl. Dobít naše letní sídlo. Ale to zvládneme. To bude parádní věc. Tak já tady někde musím teďka vydržet až do rána. Ale naše letní sídlo určitě už máme. A jednou... Pojď sem. Hop. No, pojď za mnou, pojď. Neotravuj mi čokovíka, ten už je docela zraněný. Co to je? Nosorožec nebo slon? Nosorožec. Paráda, paráda. Melouny jsou tady, nebo co to je? Doufám, že to není nějaký červ. Tady se mi líbí. Škoda, že jsem to nenašel dřív, než jsme měli... tam ten hrad, protože tohle vypadá nádherně pěkně udělaná budova. Super, naše letní sídlo. A to je dneska vše, přátelé. Já doufám, že se vám tento díl líbil a budu se určitě těšit na příští díl, který bude o dobití našeho letního sídla. Tak se mějte moc hezky a uvidíme se příště. Tak zatím... Ahoj!